Tak, jelikož jsem zjistil, že český národ nezajímají pouze žrádlo, kraviny a jaký sračky, co se další, co se na YouTube objevuje, paření her a dále, že i trošku mě zajímá techniku, co mě docela překvapilo při předchozím motoru, tak si ukážu převodovku. Otázka je, co takové teda jenom češí nebo ne, to se uvidí. Jak se říká, každý si najde svýho kupce. Takže převodovka, rozebereme si ji, že to se neopravil pouze ohledně chcacího bufera, no, mrkev. Jakože vidím už měný bufera, tak si myslím, že už tady někdo tom byl. To mě fascinuje, když jsou toho teda docela zatím. Tam je narovaný buferov, nějaký, vypadá to jako guma z nějakého oložení, možná až krovky předního ramene. Tak uvidím, co najdeme, no, já se si to rozkuknu. Vypadá to jako panenská předovka, což je střev. Ale to už je takový, jestli to někdo nevyndaval, nevím, no, vůbec na vyferáku to má jako krávu, nevím, jestli to prostě bude v tom nějaké někdo štoura, no, necháte překvapit, takže jdem na to, video máme 20 minut, natáčí kamerka, tak uvidíme, jestli to stihneme, šrot, náhradní díly, žádný sraní, prostě na to rozkuchat, po nás to nejde. Bomba. Nevím, dáme to do náhradní dílu, jestli to majitel nechtí nebo nebude. Je to na něm. Tak nějak ty zaslikovan, je to teda hnus. Stál zmetku. A když máme malou, ale to bude stačit na to. To asi nechám být zatím. Vidím. Když nevím, jestli stejně to bude potřeba vyndat si, tak... Barváky jako mazec docela. Na silikonu, tak vím, že to jenom bylo. No. To tam najdu. Šrot. To tam je nějaký lepení, tyhle. Co tam je? A vypadá to hodně. Vím, že se našel to nepatří, ale musel vyhodit, takže co s ním. Podložky. Se nežím si čemu mít, že to najebušeno do toho. Vím, jak bylo tam stavu ložiska. Tady už to je rozebran, už to není, spojkový válec, dále. A nevím, válec nějaký si. Nebo že se nám dostal si musím dát. Jestli ta vesta jde, kurva vesta tam, ty vole. Jde. A krátkej jsem. A mě na 14 hlavy. No. Prostě na dílu. Já je tam vyrasel. Nebylo mi řečeno, že mám trochu generákovat. Ještě mu třeba to jde. Uvidíme. Co by se tím nechám ty? Náhodou. Třeba dát ty původní zpátky. A
pro ty, kdo mě neslyší, tak to trošku víc řvát. A děláme to YouTube. Z kamery jsme normální. Ne, to tomu je. Prostě nějaký posran. Tak. Tady spíš jde než na to kecání. Nebo vidět, jak to má, být normál. Co je? Hokejka. Řadící páka, to tam vrzná nějaký kvalt. No. Za to jde, kolečka jsou rozemletý. Poznáme. Tak. Hodíme si tady pětku, budu pokračovat dál. Ty rukovice mi ale mrdají. Zatáčí ještě, vypadá to, že jo. A záznam nevidím, kolik tam je. Šest minut, prdele, ty krávo. Měl jsem úplně hovno. Asi člověk myslí, že to je rychle. Hovno. Na práce něco stojí, ale tohle je teda čas. Otázané postrácel. Když budu ukazovat všechno, tak chcete dělat. Chcete udělat prdel na konci třeba, to se bude podejímat. Tady je převod. Jsme to větší jadici. Tak shodíme. Epádně to někdo nebyl. Pouzdro, pitky. Volíme strmeček. To je můj. Já se s ním kundit. A okolečka se doví. Tak. Vidíme si to. Jazyku zpět kolej. To hezky nevypadá, trochu ale nic. Jsou podložky. Už vypadá, že tam někdo možná jenom byl. Kdysi dávno. Nebo to prostě bylo. Tak se to soudrům povedlo tam namontovat. Jeden dával montér podložky. Druhý nedával. Tak rypneme. Hodíme. Vysnění. Jdeme zase podložky. Vyník. Předvítkový kolečko, že to je překlepá originálně, volíme PLCčko ložisko. Začali jsme rukou si ho maščovat, že to nejde moc do drápu. Šup. Pár, že to utržený i citem. Já zase i můžu nechat, podle mě tam ty dvě,
Celku se tím rozpůli, nechci kuchat mrtva. Když se to ukáže, jak to třeba řadí. Jako fajn, musel jsem dát to pitkový kolečko, nebo z toho prase, no, ale... Já jsem na těch neklouzlec. Tady jsou podložky potom. A ty dát si teda vyndám. To chcem taky povolit, ale budu to dávat. Protože pomíchá... Tak to prdeli. Můžeme, co budu dělat stejně. Základem je nikdy nikomu nevěřit. Na to, že ještě sobě. Po těch svině. Mě nechce. Šikriste, to je mrtka, ty vole. Už. Co se vlastně dělá? Zubová vůle, no, axiální vůle, no. A hrušce nastane převolno. To je zpátky. Vidím žádný extra stopy nějakých. Uvidíme. Ta svině. Všechno pro video. Jdem na to. Šrub je schovat. Ty vepce. Hajzle. Matky vyhodit. Nechce. Ty vole, to je sráč. Všechno to něco zvládá, jsem zvědý proklič. Dáme aretace. Rádně. Nějaká dojebaná. Zo 14 hlavy. Už to nějaký potok. Šup. Šup. To se máme povolit, utáhnout. Z jakýkoliv vnější pomoci. Takhle. Klíč. To zase nevím si úplně hovno ty kamery, protože teď furt něco dělám. Ale ono. Nechce úplně žvanit. A nedělá, už to padá. A do prdele. Já se to aspoň najdu. Jsem hrát v popelnici. Daleko. Ten sráč tam je určitě zuchovka, určitě slyšet jako kráva. A kamera. Hlas s tím má určitě blbě. Tak, to má všechno. A šá je spoda. Jeden a dva. Dopředu paje tady. Poprvé taky mohl nafoukat. A jde na dvě strany ještě. Jeden. Druhý. A jde lovně obět ještě jeden. To on měl. Já ho nepovolil zpátečkový. Ale to asi zpátečkový ukončí. Teď by to možná mohli od sebe. Opneme si naši kamerka. A 14 minut. Otáčka se sypat, rychle šrobovák. A nic se neděje, to jsem zapomněl. Je, je.
to měl být. Taky. Co nechceš ty svině? Jo. Páte to ještě, ne? Asi nějaký zahnění. Páte to mělo nebyl. Zase. Za 10 let to taky dokáže zahnit. Radši jsme to zapomněli. Vypadá to všechno. Prostě není. Jedna spalovací. Mrdnu to stativu, ale bude to v piči, to říkám. To všechno. Tak. Dobrý. Přežilo to. No to je těžký ten sáč. Ty krávo, to držíme. No. Teda bude ta chuťovka rozpůjde asi. Tady jde, tady drží prostě ten debilní kolík. Ho se asi vzná vytluču, protože myslím, že to úplně rvá na svým sebe. Jsou to zářezy, ale prostě ty... Ten to něco drží, ale asi ne. Ale vypadá ten kůň, takže já ho dostanu. Velký. Co, kudeš nebo kudeš? No, ty vole. Taková jedna kundovina můžu udělat starostí. Ještě na druhé straně jeden. Taky ukáž nepovolil. Ty vole, já to posedu. Koukám, tak asi to je ta převodka nějaká. Ufa nechce. Přenku, blízko. Chodí taky. Je skoro nic. Hej, rup. A je to. To je právě hodně přelovka. To čistá. Vykapuje. Příjemně. No. Takhle jdu, vole. A točím 8000. A řadím. No. Dnes taky se z toho synchrony. Jednička by mohla být lepší teda. Au, dvojka. Celá den. Plyty řadil dobře, no, ale samozřejmě vždy mají nároky na to řazení. Trojka. To je úplně v topu. Tak, pomůžeme si. Čtyřka, pětka, na to jsem nekoukal. No, jak tady takhle štahám, tak to řadí. Půjde ven. Dvojka. Pětka, ta nedělá, že jo? A raketa. Patečka. No, je takhle se nějak se rozbíjá předovka, jak vypadá vnitř, no. Když to každý vytkouřit doma. Budete skvělý čas, 20 minut akorát. No, a tady byl daný záběr. Tak jsem tady koukal, ještě toho kouknu trošku blíž. Tady podíváme. Takhle vypadá i cajku. Spadečka je pěkná, to neměl nějaký lempl. Ani kolečko druhý není to špatný, jednička taky dobrá. Ale, to je to, že vám někdo něco dá. A já jsem vždycky nositel špatný zpráv. Jo, myslím, že ta předovka fakt nebyla rozbírána nikdy.
A to bude vidět. Ty synchronní zuby. Docela omletý. Já nevím, že mi posvítil, ale fakt nevím. Kamerka se mu blízká do toho. Ale. Nemá jaký zvon, to bereš na ostatní. Jo. Budíš. Co bude na první pohled vidět, že tady mě dva zuby chybí. Natočíš to, rozhodím. A on to, teď to se ho návidět. A otočíme dál. Prdele. Posraj telefon. Natočit. To je dobrý. Čtyřka. A vypadli tady. Diferenciál. Taky dobrý, ještě jednou trojku. Schází nic. Ne. Nějaký, někdo to měl, potřeboval rychle řadit jedničku, dvojku. Tak jednička se nám omlela. Dvojka, schází dva zuby, tady třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Ještě mám jedno od díry, je jeden u díry, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, jo, pět nebo šest, samozřejmě. Počítá, těch je víc, že jo. Ale to je jedna, je prostě to není úplně top, jak by se řeklo. Mluvíska na referáku, vypadají tajku, asi se dělají nemuseli, otočíme se. Tak. Jo, to vypadá to fakt malé, to úplně hovno. Jo, to byl nějaký debil. Původní majitel. Jo, takže. Ale bude pouze v buferu. Ufro se mná teče. Tady. A to je hotový. Ale jedničkový kolo vyměnit. Dvojkový kolo vyměnit. Synchronizace se na dvojice. Možná přesuvníkový tady přesuvník vyměnit. Vidličky vypadají co celý, jak jsem jenom vidličky, ty byly pošoupaný na půlku. No a to je asi dobrý, jako, tak vidět, co tady to pětkový ložisko, tak když tomu nic není, tak tu se na použití veterána, je to pojede 90 na pětku ve 2500, na 165 R13, to asi nemá cenu nějak dál hrotit, no, to jde umejt, že pár rozeberu ideádou, nelze nic podsměňovat. No, a pro ty, kdo si myslí, že to takhle je nějaká sranda, tak už mě před pár rozebral, trošku vím kam šahnout, a to bylo taky trošku z hecu, to video. Zase, zajímá i mě, jak dlouho to bude trvat, to jakoby rozjebat totálně, a ne do šrotu, ale na do požitelného stavu. Fuj. A když to někomu bude zdát drahý, můžete to zkusit sami. Co budete dělat tak dlouho jako já, to, to možná bude stejnou dobu. No. Tam už to nějaký časek je. A jakož vím, že kecám do toho, že něco čím nachotím. A vím, že bude se úplný hovno. Se nedá nic hol dělat, je to spíš svou tu techniku. A určitě nepůjde to jako návod toho, jak se má rozbírat. Jsi jenom momentákem a ručně. Protože to je složitý přístroj z mnoho kolečky, jak je vidět. No a už to tady neberu. A řekneme na tady převod, ale tady pácajk. A ještě se souhlasí čísla. Souhlasí. A pak si třeba nějaký videjko ještě z toho, jak to je rozebran úplně, ať tam ty zuby jsou teda opravdu vidět trošku líp.
Ale dneska ráně zase nemá cenu, protože to je úplně samý postup, ukázat se u toho momentáka, dali jsem na nový šrouby a to čistý, jo, jak to prostě, toto teda krávu umeju, protože to není na veteránisty. Možná budeme teda chtít, aby se to udělal celý pořádně, že mu řeknu, tam jsou vysypané kolečka. Já jsem říkal, prostě brou tam zuby, tak tam jsou, no. Teda nejsou, jsou někde na magnetu. Zajímavé je, jestli na magnetu teda, jestli tam najdu ještě, protože možná, pokud na tom magnetu nebyly, nebudou, tak ono teda zakopnou hned. Ale a jeden magnet. Zub tady není, to je sračka, ty vole. Taky není zub, takže ten, kdo to dělal předtím, jakože to někdo ten trochu mil, vypouštěl a mě nevolej, tam našel ty zuby. Byl pěkný hajzl na to, že tam prostě to dál to zpátky. Protože nevěděl, co to tam je, já mu třeba myslím, že to z toho třeba z voleje. Jo. Můžu teda začít dát, tady kámoš měl přelovku, to byla teda závodní. A tam chyběl na 40, asi já nevím, třetina zubů, taky to jezdilo, tam měl divný zvuk, takže tady nějaký 4 zuby, nehrajou vůbec žádnou roli. Ale tak to bají nemá. Jo, a tak to nenechám, že to je pasčina. Jo, jednička je učesená. To prostě no. A jak bylo řečeno v nějakých... co to bylo? Na samotě u lesa, jak tam mlel to obilí. Pusil celý mlén a povídal, jak si to všichni chtějí pustit ještě znova. Poslechnout ještě jednou tu bachorku, nebo tu pohádku, nebo ten příběh. Tak si myslím, že u mě to bude úplně to samé.